Jde o to, že ten zámek není možno prodat a proto byl také vyloučen z konkurzní podstaty. Prodej to zámku v Červené Řečici brání zákon o číslo 229/91 zákon o půdě, který ve svém příslušném ustanovení vlastně zakazuje prodávat majetek, jehož vlastníkem byly církve, až do přijetí zákona o majetku církví. To je blokační ustanovení, které nebylo zrušeno stále a které vlastně neumožňuje tento zámek prodat někomu jinému, takže proto byl také ten zámek vyloučen z konkurzní podstaty. To, že to byl kdysi církevní majetek, to ještě neznamená, že oni se o to budou hlásit a zatím žádný seznamy, který by katolická církev předala, že to a to chce, neexistují. Celá památková péče je o tom, že to musíte posouvat případ pod případu a snažit se každý tý památce nějakým způsobem trochu pomoct. Aspoň, aby přežila do lepších dob. Byl jsem na Červené Řečici ne jednou, ale není to zrovna v nedávné době. Pochopitelně je to, jak mohu jako technik potvrdit, stav, který vede jednoznačně k tomu, že objekt časem přestane být problémem, neboť nebude. Jiří Jedlička a řada místních jsou přeze všechno optimisté a věří, že se zámek podaří zachránit. Jak se říká, někdy je lepší jeden zapálený laik než 10 odborníků, kteří o stav věci nejeví zájem. Je potěšující, že se stále najdou lidé, které zajímá minulost a snaží se zachránit budoucnost. A tak doufejme, že se za pár let řečičtí nesejdou nad hromadou sutin. Talk with you more often than I do. If I were to sleep, I could dream. If I were afraid, I could hide. Insane, please don't put your